Dobrý den, jsem Šadran a vítejte u další epizody ze série Pokémon Light Platinum. V poslední epizodě jsem se tady dostával z Emerytownu až sem do Gourmet City. Oh yeah, proběhli jsme jednu sopku, která měla asi 3 patra nebo 4. A potom teda ještě taky jednu celou poušť a mý Pokémon to celkem v pohodě zvládli, takže úplně v pohodě. A já jsem si teďkon teda ještě říkal, že mě možná trochu do XP byl. Byly tak nějak na stejných levech, 45 tam je, aby se teda mohli prát s nějakýma dalšíma Pokémonama, s tím neměli žádný problém. A teďkon teda se vydáme tady do toho města a já bych to viděl, takže nejdřív se tady projdeme jenom tak, abych teda viděl a abyste vy viděli, co tady je, a potom teda se podíváme, jestli tady dostaneme nějaké věci zdarma. Ale to vypadá jako nějaký důl, ok. Taký most s nějakou řekou v poušti, dobrý, dobrý. Člověk by tady asi čekal nějaký stromy, když tu bude nějaká oáza, ale jen tak řeka z řeky, tak jo, tak jo. Druhá půlka města, tady to vypadá stadion. Půjkne se prakskečskou ceduli, Leader Atlas. Ground type, uje, ok. Je dobrý vědět. Máme jednu významnou takovou budovu a jinak teda tady to vypadá, že asi bude mount ze hry, ok. To bych typoval, že bude teda cesta potom ven. Pokécentrum, shop, klasika a něco neobvyklýho, Gourmet Museum. Oh yeah, dobrý. A potom teda ještě tady to vypadá, že tady těžejí pravděpodobně nějakou ropu v těch barelech, možná. Kdo ví, každopádně to vypadá, že já tady nemám autorizovaný vstup. Že evidentně ten borec ví, kam se mám podívat a tam se taky podíváme. Jen co teda projdu tady to město a podívám se teda, jestli tady jsou nějaké věci zdarma. A potom vyrazíme tady do toho muzea. Ok. Málně to ušlo. Sovce, oh je, první je zdarma, tyjo, hnedkom první barák, která, když tady přijete do města. Paráda. Je celkem dobrý, softcent bych mohl dát asi na Flygona, má ale jenom jeden útok, který to podpoří, potom bych teda mohl přehodit ten dračí zub na sídru. Přijde na to, co má sídra za věc, ok, amulet coin, to bychom mohli udělat popravdě. Tak jo, věci přeházeny, já myslím, že dáme asi Fantoma dopředu, když teda bylo řečeno, že tady to město, tady ten gym bude zemní. Tak Pokémon, který levituje, určitě to rozhodně zvládne a má travní útok na to, aby měl super efektivitu. Tak jo, podíváme se na co tady v tom městě můžeme najít. Aha, haha. Mám tu další věc, která bude zajímavá. Trade Pokémonů. A co hledá borec? Borec hledá Torkoala a chce Onyxe. Torkoala není problém, to se dá právě chytit v té sobce, co jsme byli v poslední epizodu. To jsem tam viděl jednoho, ale já ho teďko nemám, takže boče smůla. A jedna taková vnitřní informace, ten Onyx se vyvine v okamžiku, kdy ho vyvinete, takže myslím, že docela solidní trade tady to. Jako popravdě všechny trady, které jsou v této hře, takže pokud někdo chce Stelixe, tak tady to je přesně ta cesta, jakým ho můžete dosáhnout. Tak jo, a to vypadá teda, že to je všechno za věci za tady to město, doufám, že jsem teda něco tady nezapomněl. Každopádně, teď se teda podíváme do muzea. Jo? Na to musím mít tiket? A prodáš mě tiket? Sakra! Jak to muzeum vydělává, tyjo, když tam nikoho nepustí? Ok, ok, musíme najít tiket. No? Aha, ok, gym je zavřen. Pracuješ v dolech, ok. Ale ty jsou taky zavřený a budou se znovu otvírat, jasně. Ale dá mě tiket do muzea, to je ono. Tak to máme vypadá, díky kámo, díky, oje, jo. Super, tak jo, máme tiket, tady ten borec čistou náhodou zdrhnul. Něco mě říká, že vůbec v tom muzeu nepracoval, že tady stále jenom ty a buzeroval lidi. Všechno je možný, ok. Každopádně, máme lístek, podíváme se dovnitř. Tady mě evidentně nikdo asi nebude zastavovat, ale tady ty borci vypadají jak povědomě, jako kdyby to byl... Team Steam! Ok, jdeme je rozmasit.
Tak jo, zahřívací kolo s týmem Steam máme za sebou. První tři členy teda poražený, já jsem se snad dostal teda někam do muzea. Co tady máme, hoši? Tyjo, ty borci si tady vůbec, ty prohlíží si tady vitríny a vůbec se nějak netíží, že tady tým Steam jako největší záporáci ve hře. Stejně dělají co chtějí. Ok, co je tohle za kámen? Meteory, tu je hustý, oje, jdeme zmátit nějaký záporák, já si taky myslím. Tak teda borci. Ha, sjela, kdo by to řekl? Borka, s kterou už jsem čtyřikrát tyho fantil, tak se objeví znova. To už musí zimně být celkem nabroušená, schválně kolik má pokonu tentokrát, jenom dva. Už si polepšila, posledně měla jenom drift blima. A na rozdíl teda od ostatních, tak si celkem drží ty levely, opravdě. Takže teda celkem teďkon borci jako gramti nepřevedli nic extra. Třeba ona to napraví, okej. Tohle by mohlo Fantoma zabít. A skoro, skoro. A snížená speciální defense, okej. Druhá rána ho zabije na 100%. Jenomže drift blim nebude mít šanci dát, protože Shadow Punch má infinitivní trefu. Paráda. Tak a druhý pokémon Bravery. Okej, a toho vytáhneme házeče kamenů, jo, a trefíme ptáka kamenem a pochrumá se mu křídlo, už nebude moc lítat a je to super efektivní. To je on čo. A dokud bude sekat teda kámen vzdušnýma útokama, tak jsem celkem v pohodě. No, celkem se polepšil od posledně, ale pořád to nestačí. Takže určitě za sebou musí mít nějaký oborce, který jistí, ne, aby sem rozhodně nešli. Ale je. Já jsem hlupák, zaplať peníze, oje, 3360. Dobrá práce. Ještě někdo? Oje, Shadow, ok, tak jo. Nonsense. Jdeš taky do mě, jdeš taky do mě. Zničíš mě, jasně, ok. Ráda jsi mě poznala, já jsem taky rád poznal. Ukaž, co máš. Ok, dva pokémony. První Umbreon. To jde, to jde. Já tam nenechám Fantoma ten vepředu, protože má amulet coin. Hodíme tam Lucaria a snad se předvede, jak moc dobrý je. OK. Předvede se a rozhodně teda v tom bude sám, protože Mean Look nepustí do hry nikoho dalšího. Tak, co je silnější? Já jsem nad tím přemýšlel. Reversal, když jsem málo zraněný, což znamená teda, mám víc než 70% životů. Tak tady ten útok dává jenom 20, takže to celkem snadný. Je to sice můj stop move, takže dává 30, je to super efektivní proti Umbreonovi, takže to dává 60, ale strength dává 80 v základu, takže pořád silnější útok. Ale jakmile teda budu mít po těch 70%, tak to už je za šedé, a je to můj stop move, což je za 90, a jestli to bude super efektivní, tak je to za 180. A to už je celkem solidní, takže pro mě je lepší, když Lucario je zraněný, protože potom dává větší rány. To je jako takový ultimativní boxer, čím víc ho naštvete, tak tím víc vás zmlátí. Ok, a otázka, jestli zmlátí sám sebe Extreme Speed. Jo, Extreme Speedem to napral do zdi, dobrá práce. Vážně dobrá práce, teďkon ten reversal bude to nejsilnější, co může použít. Bum. Quick attack 50%, ok. Do 30% je to pořád stejný. Takže to tam nabuší, boom. Umbreon absolutně neví, kritický zásah, čau. Tak, paráda. Krásný XP. Fantom má 46. level, za to, že se ukázal ve hře. Ok, a další pokémon, Espeon. Už tam hodit Fantoma a mám na to někoho lepšího. Mohlo to Flygona, ok. Není to tam Flygona. Lucario asi není, nebude to nejlepší, protože na půl bojový, takže minimálně jednoukrát ten útok proti němu má. Tady ten obrázek toho Espeona jsem celkem poved. Vypadá dost dobře. Obvykle vypadá tak nějak jako upraveně, tak nějak jako burec v kvádru a vždycky tam našlápne a jde mlátit ostatní pokémony a tady to je takový zlej pohled. A proto bude dvakrát kousnout a seřizán. Takhle to má vypadat. Level 46. Staty jdou nahoru. Můj nejkvalitnější Pokémon teda. Celkem září. Paráda, tak jo, tak to jsme měli.
Jasně, jasně, budete ovládat svět, chápu to, zaplať, zaplať. 3360. To je močo, tak, a co se děje tady, borci? A? 4 otazníky, to bude někdo důležitý. A konečně se mu podařilo něco najít. Uprostřed týhle proklatý pouště. Blast Stone a White Stone, to mě něco připomíná. Co s tím asi mají v plánu? Je čas opustit, ok? Ty čerové, co si myslíš, že děláš? Stojíš mi tady v odchodu, z cesty. Jako vážně? Zastavím dva adminy a on si v pohodě odejde, tyjo, tady jako školka. Tyjo. Co se to za superhrdinu? Co tady dělali? Regeneration Machine, ok, nemůžu do toho strčit nahoru tu fosilku, co jsem jako nabral někde? Ne, asi ne, ok, ok. Já se zeptám třeba ještě u vrátnice. To vážně jako odešlo, nikdo nepřišel, to je všechno? Ok, čau, nechceš mě náhodou třeba zregenerovat nějaký fosilky, borče? Ok, asi chce, ale možná, že ta mašina je tak rychlá, že potřebuje volný místo. Nebo možná, že mě dá vejce, to vyzkoušíme. Tak jo, pokus číslo 2. Ne, borče, tady ta mašina je na obnovování Pokémonu. A? Sky Fossil? Počkat? Chtěl bys ji obnovit, jasně. Pojď to tam, borče. Už se to vaří. Už se to vaří. Už se to vaří. Pořád se... A! Je to tam! Archen! Vyhnutý Pokémon! Ještě, že máme takovou moderní technologii, tyjo. Wow. Dost dobrý, dost dobrý. Kamenej lítací Pokémon, to jsou dobrý staty, Sturdy. Nedokáže ho nikdo počkat, on má Sturdy. Jak to? Já myslím, že tohle Pokémon má jenom takovou tu abilitu, která mu dává... Pokud je pod 50% života, tak má poloviční sílu. Nebo to dostaneš po tom, co se vyvine? Protože jinak tady ten Pokémon je ohromně silný. A ohromně rychlej. Tohle je teprve první vývoj, on se ještě vyvine, už teďko má 56 útok, na 20. levelu. Což oproti některým ostatním Pokémonům, třeba Kingdrat, jo. To má 90 statů, má 87 na 46. levelu. Jako, to je celkem dosavadní Pokémon. OK, to jsem rád, že jsem zašel, paráda. Máme spolu kyselního Pokémona, tak jo. Tak jo, tak tady bychom teda měli, co by tady to muzeum. A vypadá to, že rovnou otevřeli i doly. Já se ještě teda zkusím podívat, jestli náhodou neotevřeli i gym, protože to by taky byla možnost. A nope, ten borec, co maká v dolu, si dává padla a čistou náhodou stojí celý den před gymem. Nejlepší práce na světě, ty. Nenaverbovali ho z Česka náhodou. OK, tak jo, podívám se do dolu. Já bych to viděl asi tak, že nahodíme repel. Joink, aby mě tady teda nic nepřepadlo. A pokud se máme s borcema, pravděpodobně předpokládám... Nechceš nějak tam fosilku, borče? A ne, ok. Předpokládám, že tady budou nějaký trenéři, takže bych řekl, že to tak nějak prospíjíme v timelapsu. Takže hurá do toho. We'll be right back.
OK, konečně se někam dostáváme. Hohoho, 4 otazníky, tyjo. 3 patra trenérů a hromada věcí, hromada expu a konečně jsme tam, kde jsme se měli dostat. Hej ty, jsi šílený? Běž odsaď. Tady to vybouchne. 1, 2, 3, teď, bum. OK, OK, OK. To od ty kráso, takhle pracují archeologové. Odpalujou kameny a zůstanou jenom kosti, které byly pod zemí a rozkládaly si tam několik tisíc let. Jo. Profíci, úžasné, prostě úžasné. Já si taky myslím. Ty kráso. Sorry, ale když používám nějaký výbušniny v dole, tak je to velice nebezpečné, když někde je kolem. OK. Jmenuje se Atlas, to je gym leader, oje, oh yeah, já vím, borče, přečetl jsem si to na ceduli. Takže tady s tím skončíš a jdeš do gymu? Čistá práce, OK. Dost dobrý, takže ho tam můžeme v další epizodě potkat. Já myslím, že pro tady tu by to asi mohlo být všechno, protože já jsem tady našel hromadu věcí, plus jednu navíc. Quick Glove, to je druhý, který mám. A jestli tady ten bodec mě neřekne, že ta mašina je na oddělávání velkých kamenů, což právě udělal, tak asi pro tady ten důl to taky bude všechno. A já jsem dostal důležitý dvě věci za tady ten důl a to byly head fossil a shield fossil. Takže předpokládám, že tady ty kosti, co jsou na zemi, to tak nějak napovídají, co to je za pokémony. Každopádně pro tady tu epizodu to teda bude všechno, děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.